Pár minut pro M plus M pro Martina Smiloněn. Hezký večer. Posloucháte Country Radio a to je dobře. Čas od času mi přijdou do ruky nějaké místní radniční nebo spolkové noviny a protože jsem zvědavý jako jistá legendární stará paní Blažková, dámám tohoto příjmení, se omlouvám, přečtu je a pak cítím potřebu se s vámi podělit o to, co mě zaujalo. Zatím to byl většinou místní tisk z měst a obcí mých východních Čech, z Dobrušky, Přepych, Mokrého, Sedloňova. Tentokrát mi dovolte nahlédnout do zpravodaje městečka pod Skalkou, tedy do Mníšku pod Brdy. V březnovém čísle si pochvaloval, že v prezidentských volbách letos poprvé i tam zvítězil kandidát, který to vyhrál celorepublikově. Probíhá tam debata, zda na náměstí vyhloubit retenční velenádrž na zadržování dešťové vody, nebo ne. Je tam rozhovor s výtvarnicí a pedagoškou Ninou Danišovou, se kterou se znám, vystavovala a chodívá i na výstavy jiných tvůrců v Pražské galerii umění proti rakovině v Anenské 13. Je tam na mou duši spousta zajímavého čtení. Poznámka na okraj. Už jen to, že v Mníšku mají náměstí pojmenované po spisovateli a dramatikovi dávné generace Františku Xaveru Svobodovi, je mi sympatické. Nedávno jsem se v televizi díval na starou filmovou komedii Poslední Mohikán, natočenou podle jeho divadelní hry a třeba, že na dílo takových bývalých tvůrců nevděčně zapomínáme a tváříme se nad nimi často povýšeně, dělá mi radost, že třeba právě v Mníšku vzdávají takto trvale svému jinak zapomenutému rodákovi čest. Ono se tam vůbec hodně zajímavého a dobrého děje. Například v městské knihovně mají 821 stálých čtenářů, z toho víc než polovinu dětí. Na straně 30 je očištěn kalendář mníšeckých trhů, a to až do prosince. Zajímavé a zdraví prospěšné je organizované chození nebo chůze jako ohlas na loňskou výzvu 10 000 kroků nebo zpráva o novém rybářském kroužku pro děti. Zakončím vzkazem, který čtenářům poslala výše zmíněná malířka a keramička Nina Danišová. Svět nepotřebuje víc úspěšných lidí. Svět potřebuje ty, kteří léčí, tvoří, pomáhají a milují vše živé. Je pouze jediný den v roce, kdy můžeme pomoci a tím je vždy dnešek. Zlatá slova, jen si je pořád uvědomovat. Martin Žák s Vědou Štajglovou nám k ním zaspívají písničku Odo mě v modrých horách. Ten dům, co v modrých horách stával, ten dům, co v modrých horách stával, ten dům, co v modrých horách stával, vplouvá do mých snů ten vlídnej rodnej dům. Kde vařívala máma, ten kout, kde vařívala máma, ten kout, kde vařívala máma, vplouvá do mých snů ten vlídnej mámin kout. A táta příběhů byl králem, a táta příběhů byl králem, a táta příběhů byl králem,
schová do mých snů ten blídnej tátův smích. Dál v těch kopcích vítr zpívá, ať dál v těch kopcích vítr zpívá, ať dál v těch kopcích vítr zpívá, vplouvá do mých snů ten vlídnej hebkej tón. Ten dům, co v modrých horách stával, ten dům, co v modrých horách stával, ten dům, co v modrých horách stával, vplouvá do mých snů ten vlídnej rodnej dům.